premiéra nejenom pro Josefa Petáka, ale premiéra také pro Petra Vraje. Tak, vypadne pouze jenom takové ty lepitý záležky, Mladý vraj. Markéta Skácová. No, další do nástupu těch domácích posánek. Tady je to doslova, co by kamenem dohodil. Takže velká gratulace Petru Vrajovi. Ten ukázal, že jablko nepadá daleko od stromů. Navazuje na úspěšnou rodinnou tradici. Rozhodně nenajdete na tabli jedno země. Skácová.